vole, to je taký... To nic není, ty vole. Že jo? Myslíš, že to je tým, že mu to nekríži? Ty krávo. To je jama. Už to nedá nikdo, vole. Já nevím, čím to je, ty vole. Podľa mňa je to tým, že zadok nekríži. Predný stavík nevyhodil. Opočný potřebuje, ty vole. Se to prdel tam, tak a teď to dá. Vole. Nie je možné toto. Už to vidím, jak bude kšup. Ale našťastie dostáva ten druhý kov, nie ten na třetí. Hoď si prdel tam a je to, aby Jak si má ty nekřížil. velký drapáky, tak to spíš rozhrabe, co? No. Se podhrabal až do Austrálie. Teď už to bude pro ostatní těžký, vole. No, a rovně, sem. Ten bude chodit poslední. Vole. To není možné. Děláš, ty vole. Máš tam uzávierku? Mám. Hrabe mu zadok? Jo. Fakt? No. Tak potom je to jasné. Aha, teda spredok. No, ešte nie. Tak to je tým. A je tam. Vytiahneme, zostaň.